No a už mám jako pan dělat, že rozmazávám Veru. Aha. Tak už můžeš asi koupit to. A zase zavřu. A teďka chcem zavřet, ne? Můžeš, ne, nemusíš, ale. A zase jenom čistě prostě... A já víc co, já teď budu dělat takhle, jako že se to někde rozmazávám, jo? Tak jenom, aby tam byl takový záběr, protože to nebude moc dělat na moc krát. Tak řekni, až budeš to. Že já udělám jednou zkušený měsíc, tak jsou to úplně dobrý. Pak mě tam je trošku to zrcadlo. Nevidím. Jo, to je přesně ono. Jo? Super. You are the one for me. I look into your eyes and see the man I wanna be. You hold the key to my heart. You are the one for me. I need you right here by my side. I know you'll never let me down. I will take the first step, if you will take the next. Together we will make it happen, we will grow together. We will hold up our light, and our love will shine bright. Oh girl, I love you. Tady jsem to řekla. Já už nacvičuju. Na habit. Cause you love me good. So love is not always fair. But any kind of love will do for me right now.
Jako vážná. Teď jsem se usmála, ne? Tak jako polo. Proč já proč to furt zasíhám? Ahoj. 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 My vás zdravíme trošičku netradičně z našeho vlogu, který je na prodlouženém víkendu na naprosto nejuchvatnějším hotelu, hotel Okoř. A jsme tady, vy už jste to možná viděli, jak to tady vypadá. Já ještě nevím, kam tohleto nastanu, protože jsme chtěli udělat takový klasický vlog jako počáteční. A to jsme prostě nestihli, protože jsme úplně v brutálním prostě skluzu a vůbec nic nestíháme. No, nicméně z vás tady zdravíme se Ségrušínkem a fotíme tady fotky do mý knihy a je to naprostý brutus, protože potřebujeme udělat hrozně moc fotek. Přijeli jsme s brutálně ohromnýma kuframa, chtěla jsem vám to taky vyfotit, taky jsem to nestihla. Mnoho kufrů a ještě další kufry a světla a tašky a já nevím co a prostě asi milion věcí. No, a co? A prostě děláme fotky a je, co je za den, je pátek, sobota. Ne, sobota. A jenom dneska jsme fotili 12 hodin, téměř bez úplně jakýchkoliv přestávek a hlavně i bez jídla. A ještě předtím samozřejmě byla příprava a potom ještě následovalo, takže to není jako, že prostě zívačka, halo, halo. Že? A když tady měla ségru, tak se s to úplně podělám, jako, takže ségra moje nejlepší asistentka na zemní kouli. No, takže, co bych vám ještě pověděla, my jsme tak strašně vyčerpaný a unavený a hotový, že mě vůbec nic nenapadá. Veru, řekni něco. Já nevím. Bezva. Necháme to na zítra. Takže to je takový hodně inteligentní vlog tohle, tak řekni aspoň něco tady o tom. No, bojíme se tu v noci. Je, já jsem chtěla něco pozitivního. Ale pozitivní je to tu nádherný. Je to tady úplně nádherný, máme tady vlastně celou sekci jako takových apartmánů, takže to je vlastně v podstatě celá jakoby budova pro nás. A je tady neuvěřitelný množství všech různých pokojů a místností a je to prostě úplně tak božský. Já úplně miluju takovýhle prostory, miluju přesně tady to zařízení. A je to fakt jako, určitě jste to viděli už buď přeta, nebo to uvidíte, je to tady absolutně nádherný. No, nic asi inteligentnějšího vám nenatučíme. Chtěli jsme i natáčet něco při focení, ale vzhledem k tomu, že to máme opravdu hodně a máme i dokonale rozepsaný prostě seznamy a co se kde fotí a co je co a co se fotí na čem a tak dál, tak je toho i přes tohle prostě hrozně moc. A já strašně moc děkuju i Tomášovi a Pice Valentovým, který se toho ujali, tohodle mýho úžasného úkolu. Protože si nedovedu představit, že bychom tady měli jenom jednoho fotografa, protože by to bylo absolutně nereálný, viď? A na to, že první den najeli jsme 12 hodin non-stop, skoro jsme nespali, včera jsme nespali, předevčírem jsme nespali, jsem fakt nespala hodně dlouho a jsem hrozně vyčerpaná. A ty jsi taky vyčerpaná, prostě jsme obě vyčerpaný. Tak si myslím, že na to jsme to dneska zvládli úplně perfektně. Jo, ale ještě jsem vám něco chtěla ukázat, vy to neuvidíte takhle v dálce. A zezadu nesnáším ukazovat nohu, počkejte. A ty... Já se bojím, že tam uvidíte můj zadek a ne moji nohu. Počkejte, já se musím odkryknout. Opatrně, hrozně opatrně. To není vidět, to mám hrozně daleko. To neuvidíte. Nevím, jestli tam někde v dále vidíte takovou konvičku. Tak to není konvička, ale moje noha strašně otekla. No to vlastně není vidět. A já jsem nějaký úplně debilní silonky, takže jsme úplně zařízli takhle do nohy, do kotníku. A mám tam úplně prostě... No prostě strašný. A samozřejmě, jak celý den člověk stojí a chodí a běhá tady a tak, no. Veru, řekni něco, ať nemluvím jenom já. To bylo velký. To bylo hodně velký. Že bychom mohli povědět o té super restauraci, co tady mají. A o těch úžasných snídaních, co nám tady dělají. Nádherný snídaně nám tady dělají a moc dobrý. A všechno je to takový vyňuněný a takový nádherný nádobíčko a takový ty věcičky, který my úplně milujeme. A strašně dobře tady vaří. Takže dneska jsme měli bifťoura, teda já ho neměla k večeři, protože už nebyl. Ale byl vynikající. Byl vynikající. A já jsem měla rukolovej salát s parmezánem a s pupkem.
A včera jsme měli nějaké řízečky a bylo to opravdu vynikající. Takže vaří tady opravdu skvostně, ale hlavně to prostředí, prostě z toho já jsem úplně nejvíc vedla. Takže po dlouhý době musím říct, že jsme někam přijeli a opravdu nám teda všem spadla čelist, že Veru? Úplně naprosto. Teď jsme přijeli co to je, takže jsme vypadali. No a pak jsme ochali ještě asi půl dne a pak jsme přišli na zahradu a tam jsme ochali ještě další asi 3 hodiny, protože ta zahrada je tak úžasná, tak nádherná, všechno je to tady tak nádherný, prostě úplně báječný. A někteří z vás mi psali na Instagram, že jste se tady vdávali. Takže vás tímto moc zdravím, protože to tady musí být fakt krásný, ta svatba. Taký romantický, no nádherný. No, takže jsme vlastně nic nezdělili, ale nevím, třeba jste se aspoň něco dozvěděli, ale asi nic zásadního. A říkali jsme si, že jenom kdyby běželo furt jako jenom hudba, že jo, a nějaký tady záběry, že to asi nebude úplně ono. Plánovali jsme udělat různý záběry, i jakoby s focení, i prostě jak se já fotím, nebo jak se něco připravuje. Ale opravdu se to nedá, věřte mi, že ne, že prostě jedeme jak fretky, prostě furt se s námi držíme, věci nosíme, věci chystáme a to si myslím, že jsme byli hodně dobře připravení. Měli jsme všechno sepsaný seznamy, já jsem měla předem jakoby i v různých jako třeba v zipsáčcích a takový přesně rozdělený jakoby věci, co se bude fotit. Já samozřejmě vám se nemůžu všechno sdělovat, že to byste už věděli, co bude v knize. A myslím si, že jsme byli hodně dobře připravení a stejně se to prostě nedá, je to opravdu jako docela složitý. No, což asi pochopí někdo, kdo ví, o co jde, protože toho fotíme hodně, není to, že vy fotíte, že jo, 3 fotky nebo 10 fotek nebo 20 fotek. No tak jo, tak my se s váma asi rozloučíme. Zítra vám určitě ráno chcem natočit snídaně. Veru, prosím, vzpomeň se na to, protože já se bojím, že na to zapomenu. Ráno vám natočíme snídaně, protože to bylo nádherným, takovým malinkým, takovým krásným, jsme to měli takovým, nevím ani, co to bylo. Takový salonek nebo salonek, no krásný jenom pro nás. No. Takže snídaně natočím a. Ještě tady s náma můj syn, který vám samozřejmě točit nebudu, protože prostě se mě furt ptáte, jako proč ho nenatáčím a tak dále. Je to prostě velký kluk už a já respektuju jeho přání, že nechce být prostě v takových videích, takže se mě prostě neptejte furt, proč někde není a tak dále. No, takže vám tohle ještě natočím a samozřejmě zkusím i něco dalšího, ale máme se snažit. Jestli třeba Věru ještě zvládne něco, když se pak budu fotit já, protože zítra si budu fotit nějaký portréty a možná celá postava, tak třeba jestli něco zvládne vedle toho, třeba ještě mě natočit u toho, nevím, viď. Jestli budeš mít čas. Tak uvidíme. Tak se mějte krásně, se s váma loučíme. Dobrou noc. Dobrou noc. A rozhodně přejte někdy na okoř, protože na okoř je cesta, jako žádná cesta, rumená je strom máma. Nám jsme si měli nacvičit nejdřív. Sakra, jak to je dál? Když jdu po ní v létě? Když jdu po ní v létě, samotný na světě, sotva pletu nohama. No, tak to je všechno. A jinak koukáme tady přímo ze zahrady na hrad. A je úplně nádherně svícený a je nádherný. A hned bych se tam vyjela podívat, ale samozřejmě je zavřený, že ještě. Takže to musí být taky krásno tady v létě. Jinak nevíme, kde tady co je, protože jsme jenom v hotelu a nikde jinde jsme nebyli. Ale je to fakt nádherný. A ta zahrada bych chtěla, aby to bylo moje, abych se mohla kde sedat a koukat na okoř. Takže všichni, co jste z okolí, tak vás moc zdravíme. Pa, pa, mějte se hezky, zítra se uvidíme. Ahoj, čau. Máme ráno a u nás to vypadá takhle. Je to naprosto šílený. Je tady strašný bordel. Ale je to jako normální stav, když se dělají fotky. Takže se prosím nikdo neděste. Ale bohužel to je normální praxe. Minimálně z mé praxe. Tohle není jako, že jsme bordeláři a vysypali jsme tady všechny kufry, ale jsou to věci na focení, proto se to je všechno válí. No a tohle je vlastně nějaký společný obývák. Je má takové nádherné stropy. A tady jsem vám chtěla ještě ukázat, jaký mají nádherné popruhy. Fotovalentovi.cz. Podívejte. To je krásný. Jeden má růžový, jeden má zelený. Ještě vám ukážu zelený. Ten vypadá takto. Ježiš, se musíme preparovat, to je jako je macek. Vypadá takhle. Takhle. To je krásný, co?
No a tenhle ten obýváček jsme mu chtěli ukázat, dokud bude uklizený, což se nám nějak nepovedlo. Takže tady je brutální bordel. A dolů vede jeden, a tady jsou pokoje, dole je apartmán a nahoře je další apartmán. A pak ještě další pokoj a dole je koupelna, nahoře je koupelna. A je to prostě krásný. Tak snad se mi podaří něco zase s focením udělat. I když teda silně nestíháme. Dobré ránko. Je, dneska nemáme ovečky. Nemáme ovečky dneska. Zamavej. Zamavej. Dejte se na tu cukřenku, ta je boží. Mega super retro. Never felt like this. Oh, it feels so good. Never knew I could love like this girl. I want to share my love. You are the one for me. I love you so. Right now I'm missing you. It has been quite some time. I need to see you. Tak, ok. Tak a teď teda jdeme na záběr. Tohle do točit, svědět, že to tohle se sednou zase. Tak jak se sednou, já. Aha. A vydrž, já si to naaranžuju. A jako, aby tam byla i ta pěnka tentokrát, jo? Jakoby, no, tak. To bylo, že slina. Jo, no, ty máš dvě vrsty, pod tou první vrstě to úplně super. Už jaká žigrinda tam. To je fakt nekutný. Tak vám to udělat, no, stačí jako vidět, to je... jednou. To stačí. Má cestu. Tady jsme ve společenském sále, v takové společenské místnosti, která je úplně krásně zařízená. Připomíná mi to takový pánský klub. Když si pánové přijdou sem posedět s nějakým dobrým drinkem, nebo spíš s nějakou dobrou whisky. A tady se prý konají i obřady, mi tady říkala paní. Vlastně máte centrálně velký stůl, možná je tady i hostina potom. Moc hezký. A tady jsem koukala na ocenění, že tady mají hotel roku 2012, ale viděla jsem dole i 2014 ještě. Absolutní vítěz. A je tady spousta krásných obrazů. A to teda úplně miluju, jsou tyhle ty všechny různé skleničky, dohozičky, všechny různé vychytávečky, tohle předpokládám na vajíčka, krásný, možná dokonce i stříbrný. Zvonek. Moc hezký. Se vycházíte z toho společenského sálu. Tady máme hasika. No dáš dar. No dáš dar. No tady je vlastně ta nádherná zahrada.
To už jste viděli natočeno určitě. Zabrat. Tamhle mám fotografku, Peťo, Peťo, zavávej. Tak tady ve spodním apartmánu se fotí, Peťa tady dělá akrobatické kousky, že opatrně nespadni. Nespadni, prosím tě. Fotí se další věci. Takže vidíte, že to není úplně jednoduchá práce fotit. No a fotíme jenom jako takovou inspiraci jeden z outfitů. Teď bude samozřejmě víc. Já už se loučím s tímhle nádherným hotelem, ve kterém to bylo úplně úžasný, a ještě jednou bych chtěla hotelu Okoř moc poděkovat za to, že nás to nechali fotit a že jsme měli pro sebe celý v podstatě dům a mohli jsme si dělat, kde jsme chtěli, co jsme chtěli. A strašně bych chtěla poděkovat i za vstřícnost personálu. Úžasný, dobře, je opravdu výborně vaří a ten personál, to bylo úplně na jedničku. Takže ještě jednou díky a těšte se na vaše záběry, které se jednou objeví v knize. Ne jednou, na podzim. Mějte se hezky, ahoj. Family Hotel Okoř. Já jsem se vám snažila ještě udělat takový, dotočit vlastně to video a dát sem takovou jako vsuvku, takový přídavek, řekněme. A ještě než začnu se věnovat tomuhle přídavku, tak bych chtěla říct, že vím, že to pozadí asi teďkon za mnou je mírně přeplácaný, protože jak vidíte, mám tady nové motýlky a ve finále musím říct, že mi to vůbec nevadí, že se mi to poměrně i líbí a je to sice pro ten účel toho videa, ale nepřijde mi to nějak jako dětinsky, a i kdyby bylo, jsem romantická duše, takže nemám s tím problém. Akorát tady ty samolepky na té komodě, které byly v dětském pokoji, tak tam už dávno být nemají, ale teď jsem řešila opravdu úplně jiný věc než nějaký samolepky. Takže ty tam pak nebudou a je mi jasný, že teď je to úplně kýčovitý a přeplácený, ale až bude čas, tak je dám pryč. Čestný pionýrský. A teď se věnujeme tomuhle dodatečnému kousku videa, kde bych vám chtěla říct, jak to vlastně probíhalo, to focení, protože samozřejmě jsme vůbec nestíhali natáčet všechno, co bychom chtěli. A vy jste mi na tohle téma psali, tak ještě než to video zveřejním, jsem si říkala, že vám ještě dotočím takový závěr, protože jste se mě právě ptali, nebo jste si spíš žádali to, jak jsme to vlastně měli zorganizovaný, jak jsme to dělali a tak dál. No. Já se vrhnu na to, čím bych asi začala, a to byly prostory. Jak asi víte, já se, když jsem zveřejňovala video o tom, že teda se chystáme na takovýhle focení, tak vzhledem k tomu, že jsme neměli jako žádný sponzory nebo žádný prostory, kde by se mohli fotit, tak to bylo vlastně postavené tak, že teda si fotografové i my si budeme platit ubytování svoje a že teda něco zkusíme najít. Já jsem si potom vybrala samozřejmě z toho velkého počtu fotografů a musím říct, že vás bylo opravdu hodně a chtěla bych vám ještě jednou nesmírně poděkovat za neuvěřitelný zájem. Snažila jsem se všem vám odpovědět, doufám, že jsem na někoho nezapomněla, protože vás bylo opravdu hodně, takže průběžně furt odpovídat na maily při té náročnosti toho zorganizování, to nebylo úplně jednoduché. Chci vám moc poděkovat, vám, kteří jste mi posílali vaše nabídky, jakoby třeba i nabídky na ilustrace a další věci, strašně moc si toho cením a vážím a někteří z vás byli opravdu úžasní a bylo hrozně těžké někoho vybrat. A překvapilo mě, že i přesto, že víte, že to není žádná jako super částka za ty fotky, tak přesto ten zájem byl opravdu velký. K tomu bych ještě chtěla říct, že vím, že kteří tam psali a nebylo, jako bylo jich docela dost těch komentů, že za ty peníze a jako ten počet fotek a že se úplně jako jsem se zbláznila a že to je absolutně nemožný. Já bych chtěla říct, že jsem strašně ráda, že jsou lidi, kteří pochopili, že se všechny věci nedělají pro peníze. A
Já bych v podstatě vůbec nenatáčela YouTube, ani bych nedělala nic jiného, protože mi to sežere ohromnou spoustu času a nemám za to ani korunu. A dělám to prostě z lásky, dělám to, protože mě to baví a beru to opravdu tak, že jsem přesvědčená o tom, že ne každý fotograf, nepřesvědčená, to je asi realita, tak ne každý fotograf má tu šanci třeba v některé knize být. Já neříkám, že jsem nějaká mega spisovatelka, nejsem, uvidíme, jak to dopadne, a budu modlit a doufat, že kniha třeba bude aspoň trochu úspěšná, že se vám bude líbit. Ale na druhou stranu, já jsem to viděla jako velkou výzvu a velký, nevím, opravdu jako životní mezník mít tu možnost být třeba někde takhle veřejně. Takže to jenom k financím. Takže jsme organizovali ubytování, samozřejmě žádný, jako nikde jsme se nemohli nějak jako nic najít, aby to bylo jako hezký a dostatečně velký a ještě ne drahý. Až mi vlastně Tom Valenta, tímto zdravím Peťu i Toma Valentovi, manželé Valentovi, fotografi, který se vlastně toho ujali, toho nelehkého úkolu. A to mi vlastně potom nabízel, že bych mohla zkusit tu Okoř, protože už tam několikrát fotil. A když jsem se podívala na ten hotel, tak jsem byla okamžitě zamilovaná. To je opravdu taková nádhera, prostě přesně to, co já miluju, takovej ten venkovský, romantický styl, takovej ten rustikální, prostě úplně, prostě bomba. Já jsem opravdu z toho byla úplně nadšená. A samozřejmě při těch cenách jsem si říkala, ty brďo, to prostě by bylo jako šílený. No a tak mi tom říkala, abych tam zkusila napsat a prostě oslovit, jestli by nám nechtěli to dát jako v podstatě jako i barter. Což se přiznám, já úplně neumím, mám s tím velký problém, neumím se takhle prodávat, neumím si říkat o nějaký věci, nikdy jsem to nedělala, takže to byl takový challenge jako pro mě. No nicméně, udělala jsem to, v hotelu byli nesmírně vstřícní, nesmírně milí, tím to je chci ještě jednou pozdravit, protože personál byl neuvěřitelně milý. Nemyslím si, že jenom proto, že jsme tam fotili, ale byli opravdu všichni hrozně milí. Ať už to bylo od, já nevím, prostě od úklidu po snídaně, po všechno možný. Strašně milá, vstřícná komunikace, ať už právě po mailu, anebo potom osobní. A když jsme získali ty prostory, tak já jsem byla úplně nejnatěšenější na celém světě, protože jsem si říkala, ty brďo, tohle je přesně místo, kde já bych chtěla fotit. Takže takhle jsme se dostali k hotelu, takže tímto ještě jednou zdravím hotel Okoř a všechny zaměstnance a už se těším, až budou fotky. A musím říct, že i někteří jste mi psali, že jste se tam vdávali a je to tam opravdu nádherný to místo a já strašně moc doufám, že se tam ještě jednou se mi podaří tam dostat. Protože když jsem koukala tam na nástěnku, třeba co tam bylo všechno za známý osobnosti, já už si nevím, jestli úplně budu schopná vyjmenovat jako všechny, ale vím, že tam byl třeba Petr Hapka, myslím, že Lucka Bílá, bylo tam dokonce i Pierce Brosnan, jestli si to nepletu a doufám, že nepletu. Spousta jiných známých osobností, různí herci a vůbec se jim nedivím, že si to tam zaláskovali, protože to je něco tak nádherného, obzvláště apartmány, kde jsme byli my, že já jsem z toho byla úplně unešená, ze zahrady jsem byla unešená, když jsme tam chodili a dělali jsme, to je nádhera, no prostě, tak to bylo, jako říkám, mám realitu. Tak a teď už se dostaňme k tomu, jak jsme to měli zorganizovaný. Byla to velká hurá akce, protože vlastně já celý březen nemůžu, mohla jsem jenom jeden jediný víkend a v dubnu už se dodávají fotky. Takže to bylo opravdu takový jako hodně rychlý a vlastně jediný ten termín, který bylo možný obsadit z pozice fotografů, byl právě ten víkend hned po tom, co jsem vyhlásila vlastně výherce v podstatě za 2 dny. A to byl teda fakt masakr. To bylo takový kolotoč, že tyjo, to jsem vůbec neviděla, čí jsem. No a jak jsem to teda organizovala, nebo jak jsem to vlastně se snažila vyřešit? Já vlastně první věc, která mi k tomu logicky dopomohla, je první verze, takový můj prototyp, nebo jak se tomu říká, knihy, kterou jsem si vytiskla, respektive můj drahý Peťa mi vytisk. Peťo, děkuji ti, jsi zlatíčko, a dal mi takhle do kroužkový vazby. No a udělal mi vlastně ve formě klasické knihy, je to čistě jenom text. A udělal mi vlastně tak, že já jsem si po každý tam takhle vpisovala. Nejdřív jsem ji samozřejmě musela celou pročíst a musela jsem si tam vepsat dalších prostě x poznámek, protože samozřejmě, že ta verze už byla jakoby dodaná do vydavatelství, do Mladé fronty, ale přece jenom vždycky přijdete na něco, že ještě se něco je potřeba, že ještě je potřeba něco udělat. No, takže já jsem si tam vepsala nejdřív takový jako, kde bude ilustrace, kde budou fotky, k čemu budou fotky, jaký budou fotky. Tak to byla takový jako první, mám to nemůžu ukazovat, tak vám to otočím, první. Takhle to nebude vypadat, jo, to je jenom čistě můj taková pracovní verze, řekněme, takže takhle nebude vypadat obálka. Tak, ani formát nebude takovýhle. No. A pak jsem teda udělala to jsem udělala vlastně asi tak jednu noc jsem to dělala a pak jsem se teda vedla na to, že jsem si sepsala konkrétní seznam, který vypadá takhle. Nevím, jestli to uvidíte, ale je opravdu drobně popsaný a je... Moment.
je drobně popsaný a je opravdu úplně plný. Kde jsem si sesumírovala vlastně a vždycky jsem si napsala stránku, číslo, kapitoly, co to bude za fotku a pak jsem si napsala, co vlastně k tomu potřebuji, co si sebou musím vzít, co sebou musím zvalit a tak dál. Protože vy ještě nevíte úplně, co tam bude za fotky, opravdu to nebude žádný moje fotoalbum jako Lu 500krát jinak, to jsem ani nechtěla, nechci, aby z toho vzniklo vlastně nějaký opravdu album, to jsem prostě nechtěla, abych já tam byla jako 500krát jednou, takhle jednou, takhle jednou, takhle, to ne. Takže párkrát se tam mihnu, ale o mě v té knize, nebo ne, o mě v té knize nejde. V podstatě ne, jako je to, ano, je to má kniha, ale nechtěla jsem tam hrát hlavní roli, jako bejt tam po každý za hvězdu, jako, nebo něco takového. Takže jsem si tohle všechno sepsala. No a pak samozřejmě, což teda opravdu jsem na to měla jeden den, takže to byl opravdu teda mazec. A pak jsem musela tu miliardu věcí všechnu zbalit. Přičemž jsem musela myslet opravdu na sebe menší detaily, že třeba k tomuhle outfitu patří tyhle náušnice, tyhle boty, tenhle pásek, tohleto. K tomuhle musím, na výrobu tohodle potřebuju. Už nenápadně naznaču, co tam bude, jo? Víc se mě neptejte. K tomu musím mít tohle, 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 tohle. Zase musím mít ještě tohle, a ještě tamto, a ještě tohle. Takže prostě všechno to bylo takový opravdu náročný. Mimo jiné zdravím ještě e-shop Ekokoza, kteří mi sice neposkytli nic zdarma, ale byli velmi milí, vstřícní, protože já jsem potřebovala to zboží dodat opravdu jako těsně předtím, než jsme odjížděli. A všechno se to podařilo, dodali mi to a já jsem mohla s velkou úlevou odjet, že vlastně mám všechny ty složky nebo všechny ty přípravky, které potřebuju, a bez toho by to taky vlastně nešlo udělat. Nešlo by to ani potom ve finále na fotě, takže tím to ještě jednou zdravím a nic. Dál se k tomu nebudu vyjadřovat, protože asi uvidíte v knize, takže nebudu už otevírat tohle téma. No a když jsem teda byla takhle připravená, tak potom, co jsem zbalila dva úplně ty mega velký loďáky, pak jsme měli ještě dva, myslím, střední kufry, pak jsme měli asi dvě IKEA tašky, pak jsme ještě měli další tašky, no prostě bylo to naprosto brutální, fakt miliarda věcí. A jediné, co jsem se pak modlila, když jsme tam přijeli, abych něco nezapomněla, protože to by byl totální průser. Vy prostě máte 3 dny na nafocení a pokud to nestihnete nazdar. Takže to bylo takový hodně náročný. A musím se hrozně pochválit, protože si myslím, že organizační schopnosti mám opravdu dobrý. A že ve finále na to, že jsem vzhledem k jiným okolnostem nespala před tím focením týden a byla jsem úplně vyřízená, vyčerpaná, mozek mi moc nepřemýšlel, tak ve finále jsme to fakt dali krásně dohromady. A pak už jsme zase psali další a další seznamy, které jsme zase a zase škrtali. Vypsali jsme se různě, co zase se bude fotit, aby to všechno prolínalo, aby to, co bude venku, aby bylo světlo, to, co bude vevnitř, aby jsme viděli, kde se co s čím bude fotit, kde budou různé ty skupinky a tak dál. Takže organizace byla náročná a zvládli jsme to a já jsem si jako asistentku vzala moji úžasnou sestřičku, takže Veru, seš moje naprostý zlatíčko, bez ní bych to v životě nezvládla. Strašně moc ti, nebo bez tebe bych to v životě nezvládla. Hrozně moc ti děkuju za to, že jsi jela se mnou a za to, že jsi nespala se mnou a bála si se mnou a nejedla si se mnou a byla vyčerpaná se mnou a že jsi mi všechno pomáhala připravovat a organizovat, protože vůbec si nedovedu představit, že bych to sama ve finále potom zvládla, protože samozřejmě problém byl v tom, že já jsem u naprosté většiny věcí musela fyzicky být, že? Abych řekla jako ne, tohle jde takhle, takhle, tohle jde takhle, takhle, ne všechno šlo připravit jako beze mě, abych tam u toho nebyla, takže to bylo takový, že jsem měla pocit, že se musím jako rozčtvrtit a nějak samostatně vyslat malý Lu někam, jako aby jsme viděli co a jak. Nicméně to klaplo, bylo to velmi, velmi, velmi náročné. Nebudu říkat, že to jako byla sranda, bylo to fakt maso. Ale bylo to zároveň úžasný, fotografové byly úžasný, já jsem šťastná, že jsem je tam měla, jsem šťastná, že jsem si je vybrala. A já vlastně Toma už znám už pár let, ale znám ho ve smyslu, jako znám, že byl na jednom focení, kde já jsem byla. A už tehdy jsme přemýšleli o nějaký společné spolupráci a pak jsme se vlastně už jenom tak jako sledovali. A mě ani nenapadlo vůbec jako o něm přemýšlet, protože je to chlap. A on se mezi tím vlastně oženil, vzal si Peťku a prostě fotí oba spolu. A mě ani nenapadlo, že bych měla dva fotografy na tož manžela, na tož vlastně ještě toho chlapa tam. Takže se to tak hezky jako srovnalo, že když mi pak Tom napsal, že by teda měli zájem, že by to chtěli dělat, tak jsem se nad tím jako hluboce zamýšlela, protože Tomova práce se mi vždycky velmi líbila. A když jsem si pak říkala, ty brďo, byly by dva k dispozici, byla by tam jak ženská, tak chlap, možná ty oba pohledy, že by byly ve finále ještě o něco lepší, pak jsem si říkala, zase nejsou nějak jako běžou limitovaný třeba časem, minimálně teda na to, že třeba že jo, doma nemají děti a tak, takže ve finále prostě jsme se rozhodli,
rozhodli takhle. Vydavatelství Mladá fronta samozřejmě s tím, jako my to, nebo společně jsme si to tak jako potvrdili a společně jsme si to tak jako posvětili a říkali jednoznačně, že ano, že prostě tohle jsou ty správní lidi a já už se nemůžu prostě dočkat výsledku, který vy samozřejmě logicky neuvidíte, uvidíte až v knize, ale já se opravdu moc na to těším. Takže takhle jsme se to snažili vždycky sumírovat, vždycky ráno jsme si sedli, že jsme na snídani, úplně nevyspalí a vyřízený a řekli jsme si, co začneme fotit, kde to budeme fotit, rozdělili jsme si to do různých sekcí, do, já nevím, prostě, do, třeba, já nevím, jo, plácnu sekce portréty, sekce prostě detaily, sekce tohleto, aby se opravdu vědělo, že když já nevím, já si teď budu vlnit vlasy a bude tam detail, jak vlním vlasy, to už zase překračuju trošičku, zase vám tady prozrazuju, tak tam samozřejmě nemůže být zároveň za 2 hodiny fotka, kdy mám rovný vlasy, že to je takový, že opravdu člověk musí myslet na spoustu detailů a závidím všem, který tohle dělají a mají u sebe vizážistku, kadeřnici, mají u sebe asistenta, mají u sebe já nevím co, protože je to opravdu tak náročný, že se to takhle v málo lidech zvládá opravdu velmi, velmi těžce, ale evidentně se to dá. No, takže tohle bylo asi k focení, protože víc vám to úplně nechci prozrazovat. Možná jsem ještě chtěla říct víc o tom samotném hotýlku, protože jsem to nějak úplně nestihla, jak jsme byli vyčerpaní, tak jsem tam možná ani v tom vlogu moc neřekla. Já, jak říkám, byla jsem absolutně zamilovaná, tohle je přesně můj styl, který já miluju, který v podstatě mám i z části doma a miluju, když ty věci jsou tak jako krásně citlivě uchopený, když je tam trošičku jiný styl, jiný barvy, ale zároveň to do sebe tak jako krásně zapadá jak puclíčko a je to všechno takový promakaný, promyšlený, prostě máte tam od, jo, takový ty detaily, starý nábytek, který je zrenovovaný, do toho jsem tam něco jako zajímavé, no prostě nádhera, já si prostě nemůžu pomoct, to je tak něco nádherného, že já jsem fakt z toho tam byla úplně, úplně hotová. Takže pokud budete chtít opravdu něco special, vyrazit si někam třeba s manželem, nebo s přítelem, nebo s rodinou, nebo si tam udělat svatbu, tak vřele vám můžu doporučit Hotel Okoř. Myslím, že stránky jsou hotelokoř.com. Vám, že nekecám, když tak se na to mrknu, až bych vám to dala sem někam, nebo to samozřejmě bude pod videem. A tímto ještě jednou strašně moc děkujeme za zapůjčení těch nádherných prostor, protože nás to jako nejenom zachránilo, ale ne ani zachránilo, my by se něco našli, ale asi by to nebylo tohle. To, co se já jsem tak strašně toužila najít. A navíc jsme měli spousty pokojů pro sebe, spoustu prostor i venkovní zahradu a tak. A to nás, to bylo úžasné v tom, že nás to neomezovalo. A jste viděli i ve vlku ten šílený čurbes, který tam všude v tom hotelu byl. Ale bez toho to nešlo, protože furt taháte z kufru v oblečení věci, takže nejde to jako uchopit, abyste tam měli krásně uklizeno. A pravda, nestihli jsme to natočit ještě než jsme si vybalili, než jsme začali dělat všechno to kolem, ale to ani jakoby nešlo, protože my jsme opravdu přijeli a už jsme makali. Tak, mějte se krásně, zdravím Valentovi, Peťo s Tomem, ještě jednou moc děkuju, zdravím moji Segrušinku, kterou miluju a moc jí děkuju za to, že mi pomohla být mojí nejlepší asistentkou na světě. Zdravím Hotel Okoř a zdravím samozřejmě vás všechny. Těšte se na výsledek, kniha, kterou vy se mě furt na to ptáte, kniha by měla být na podzim. Dřív to prostě nejde a dohodli jsme se s vydavatelem, že to ani nemá smysl, aby to byla nějaká jako rychlokvaška nebo aby to bylo na úkor toho, že to třeba bude méně kvalitní nebo že tam nebude to, co my chceme. Takže já vlastně teď, jak tohle to dotočím, tak už zase letím s těma seznamama, kde jsme různě předělávali věci, přepisovali věci a tak dál. A vlastně teď si jdu zase sednout na knihu a zase jdu dopisovat detaily, zase jdu psát, co kde bude a různě rozepisovat a tak. Takže to je taková nekončící práce, takže teď mě celý týden čeká asi práce na tomhle. Mějte se, už se loučím a těšte se zase příště. Papa, ahoj! A protože se budete ptát, tak ještě rychle rtěnka. Je to tady ten matný balzámek od Revlonu v odstínu 260. Takže tahle ta matná rtěnečka je teďko na mých rtek. A teď už pa, čau! No matter where